Dnes je oslava 200. výročí, což je součet věku budov v Líšni, 120 let Pohankovi a 80 let budovy na Holzově ulici. Je tady zorganizován doprovodný program od nejmenších až po dospělé vystoupení všech našich školních sborů. Kromě prohlídky školy a prohlídky historických kronik, soutěž při skládání tangramu. Každý si přijde na své a prohlídne si školu, kam chodil, případně kam děti budou chodit. Bylo to přikrytí plachtou, já jsem se divila, co to je. Tati tak mě říká, to je suchá prezidenta Masaryka, když to potom stáli a hráli hymnu, tak už jsem to pochopila. Ale to jsem ještě netušila, že jednak budu do té školy chodit a jednak, že tady budu přes 30 let učit. Silva Hrabovská, Jana Marečková, Jana Kukletová. Jo, tak to já znám. Snažíme se využívat co nejlépe všechno, co máme. To znamená v současné době bazén a hlavně využívat aktivní učitelky, aktivní zaměstnance, protože tvrdíme, že když lidé dělají svou práci rádi, tak jsou potom spokojené děti. Když jsou spokojené děti, jsou spokojení rodiče a to nám jde především. V budově na Pohankové máme 200 žáků, takže dohromady máme 570 žáků. Jako na každé škole se snažíme pořád něco vylepšovat, takže máme vylepšené učebny pro výuku přírodovědy, máme dobře vybavené učebny informatiky, věnujeme se angličtině, myslím si nad rámec běžných zvyklostí. Máme tady 3 dětské pěvecké sbory plus 1 dospělácký se zaměstnanců školy. Ve škole fungují sportovní oddíly, kterým my pronajímáme prostory a zase tam sportují naši žáci. Judo nebo moderní gymnastika. Máme tady asi 10 kroužků keramiky. Výsledky té práce jsou vidět na veřejných vystoupeních nebo na výrobcích, které děti nosí domů. Jsme rádi, že můžeme spolupracovat s kolegyněmi, které práce baví a výsledky té práce jsou vidět na každém kroku, ať už při organizování spousty akcí a při každodenní práci s dětmi.